nad tím přemýšlel, tak třeba i do rodiště mýho tatínka, který je na Slovensku, tak a mám to tam strašně rád, jako, taky nádherná krajina, malý Karpaty a pod, to je ta, no, duzovanský skály a takový, no, to je jedno, ale jako ne, ani není tak čas a ani ještě jsou tam takový nějaký, bych řekl, ty vzpomínky, že má člověk zažitý, že není to tolik toho hledání. Ale vnoučata, je zajímavý, že vnoučata jezdí častěji. Jako zjišťovat, jako kde jsou jako ty kořeny nebo tak. Takže třeba co se týká nás, těch starousedlíků, kteří tam žili, tak ti už jsou opravdu hodně, hodně starý, takže i zdravotní stav jim tolik nedovoluje. My jsme dělali každý rok s nima setkání. Takže si poseděli, popovídali, zaspívali na každý poutní mši, která byla, tak jsme jim dávali prostor pro to, aby si tam mohli zaspívat německy ty svoje písně, které se tam zpívaly o těch poutích. A tak aspoň aby to tam nějak zasnělo, snažíme se teda pořád, aby ty jazyky, které se tam prolínají, tak aby tam nějakým způsobem zněly. Ať je to ta němčina, nebo teď víc i ta polština a tak dále, ale aby to tam bylo. Teď už doufáme, že protože oni mají taky i svoje stránky, Bernmald.de, oni to mají, že jo, a na ty chodí teď jako i odkazy zase už jako studentů, kteří jako studují, zajímají se o to, ale je to ob generaci. Ve Skokách to má takový dva rozměry. Rodáci částečně menšina rodáků žila v Německé spolkové republice tehdejší a ty lidi jsou staří, naposledy tam jezdili třeba před 5 lety do Skoku a tohle to vlastně úplně jako vyhaslo. Většina lidí ze Skoků byla odsunutá do sovětské okupační zóny, tedy pozdější německé takzvané demokratické republiky. A tam vlastně neexistoval žádný jako moc spolkový život, nebo nemohl existovat. A tam se, myslím, ta paměť jako hodně vytrácela. Takže vlastně se tak jenom občas stane, že přijede student třeba nějakého humanitního směru na vysoké škole v Drážďanech nebo v Lipsku a říká, že jsem si jel podívat, protože ví, že jeho rodiče tady jako měli kořeny a že vlastně mnoho jako dalšího se jako nikdy nedozvěděl, tak kolikrát se toho možná dozví více jako od nás, než od svý rodiny. Nicméně toto navázání na rodáky, možná v tomto případě v uvozovkách rodáky, je ve Skokách trošku jako jiný, protože Skoky, čili Maria Štok, byly významným poutním místem i pro severní Bavorsko a tak vlastně dodnes tady odtud jako jezdí k nám poutníci, tak takhle to máme přeshraničně ve Skokách. Já bych ještě to dodal, to bylo pár takových příběhů, který si člověk taky uvědomuje. Jedna, která z té české strany, to byly takový ty vášně, že nám se berou zpátky chalupy a že nás odsaď vyženou a takový. A to už se posunul do virtuální reality trošičku, že jo, tady ta německá otázka. Abych řekl pravdu, u některých lidí ne teda, jako, protože blbostická prostě, jak se říká, proti blbosti lidské i Duch svatý bezmocný. Tam jde o to, že třeba... Máme název na příští večer. Nám je, tam třeba jedna paní a říká, a když jsem se mnou mluvil, říká, pane faráři, jako, já jsem strašně ráda, že to tady dáváte dohromady. A já bych se hrozně ráda jezdila, víte, ale a že jste ten kostel tady opravili a tak dále. A řekněte mi, proč zrovna v té naší chalupě musí být, a promiňte mi to, ten hajzl komunistický, který teda, a to byl nějaký estébák a tak, který získal tu chalupu, jako. Říká, že já se tam ani nemůžu jít podívat, jako, protože by mě to zabilo. Tak.
Takže to je jenom, jako, že jako někdy ta bolest i z těchto důvodů je taková jako tam hodně za napjatá, protože je zajímavý, že oni ty informace jako si získali, kdo tam je, kdo tam bydlí, kdo tu chalupu má, to si získali, ale pak, když došlo třeba k takovýmhle nějakým věcem, tak ta bolest je potom jako hrozně silná. A přece jenom za tam druhé stránce jsou to povahou Němci, tak ty to mají tak vždycky takový jako pravouhlejší, co si říká, takový to i tohleto cítění, který je, že by chtěli nějakou trošku v tomhletom náporu. Proč zrovna mě, jako když to řeknu tak, že protože do některých chalup tam ty lidi jezdí, protože se tam setkává, jako je to jsou to hezký návštěvy, všechno to funguje tady, jako a bylo mi moc líto, no, jako protože vím, toho pána znám. A obě dvě ty místa jsou vlastně takové krvavé, že jo, svým způsobem. Já jsem četl ta knížka, která je zde na prodeji, úplně skvělá, knihy rozhovor tady. A mě tam do dneška si vzpomínám, jsem to četl teda před delší dobou, ale vzpomínám si do dneška na vzpomínky toho pamětníka na konci, kde on říká, já bych se, ti naši lidé se radši odevzdali do rukou Rusům, Češi by nás hned zastřelili. Což je vlastně, a ten krvavý Alpeskokach, to bylo vlastně dost podobný, že jo, ty konce dost tragické, třeba ta paní ze Studnou a takhle. Je to tam ještě nějak, je to vlastně, je tam odpuštěno všechno, Petře? No, je to tam vlastně. A ten příběh paní ze Studnou jako je novodobá věc, je to vlastně krvavá jako historie, jako ta Volsunová, o tom vlastně nic nevíme, to jsme se nikdy jako nedozvěděli. Paní ze Studnou, to je jiný příběh, to je takovej, on není jako v něm nic jako hroznýho v zásadě. Je to takový jako neštěstí, který se přihodí. Když se postavila pod skokama přehrada na pitnou vodu na konci 60. let, tak zatopila se silnice, letická přípojka. Těm, co ještě ve skokách vydrželi, se řeklo, tady prostě vám dáme jiný domy, protože 60. leta, Sudety, bytový fond, prostě všude hromada volných domů a chalup. A jenom paní Holešová, která bydlela v bývalém hostinci skokovském, tak řekla, že jako ona se nechce stěhovat a že jí nevadí, že tam nepovede silnice, a že jí nevadí, že tam nepovede letický proud, že vlastně celý život takhle taky jako žila, a takže ať jí tam prostě jako nechají být. A ona tam žila ještě jako do poloviny 80. let skoro, bylo jí více než 80 taky. V době jeho skonu mezi tím se stal takovou legendou, protože do toho místa chodili především trampové a paní Olešová měla klíče od kostela, nechala je zahrát na varhany a oni se žasli s tím, jak prostě žije v zimě tý svý jiný obývatelný místnosti s kozou a se slepicema a vyprávělo se o tom, že jí kráva je ta nejšťastnější na světě, protože chodí celý den po těch opuštěných, zbořených skokách a vždycky ráno se přijde jako podojit a potom se někam odchází na svý touky. No. A tady ta paní, když jí bylo tuším 82 let, tak v zimě jí postihla ta věc, že uklouzla ukouzla jako u studny a ta studně nebyla nějak jako hluboká, ale ona tam do té vody sklouzla, prochladla, byla tam velmi jako dlouho a následkem vlastně tady toho nešťastného úrazu, který by se asi nestál, kdyby tam nebyla úplně sama, tak potom zemřela. Další příběh, další věc je potom jako ta folklorní vrstva, která nad tím se postupně jako uzavírá a nebo tvoří naopak. A takové tyhle asi nejzvláštnější vysvětlení, co se mezi lidma tam v Údevči, jakou se vesnice povídá, že ona byla hrozně bohatá, protože u skoků roste vždycky strašně moc hub. Ona je sušila, vozila je do Prahy, tam je prodávala v metru. Co se s tím byli? Praha, metro. A naopak se nedá nic vydělat. A tam prostě nějaký chlap z metra se domák, že on asi jako bude při penězích, tak tam prostě přijel ty peníze, sebral a hodil jí do studně. Případně další varianta,
To je inspirace pro příběh studna z 30 případů. Já je to zároveň. Petr je vzácný stík.